Letizia. Asi, já nevím, 20 metrů koaxu, tripolo, navrem na jedlu, jo, tam je jo, na nějakým prku nebo na té jezdy tady, jo, takže. Takže dvojí dipol, napájený jedný koaxe, bez tunerů, přímo teď 817, absolutně nic neukazuje SR, jo, takže jedna jedna vyladěné bez tunerů, 5W udatel, ve špičkách, nízký baterka, nízký lipolka, Marku, příjem. Jo, jo, je to velice pěkné, já jsem to natočil na video, jo, když jsem si tady pohnul ještě filtrem, tak je to úplně bez šumu, chodíš 5,9 plus 10 bez předzesilovače, jo, s předzesilovačem chodíš 30 až 40 decibelů to stříká, takže je to nádhera, no, úplně z toho mám člověče radost, no, tak potom se na to můžeš doma podívat, jo, chodí to velice, velice pěkně. No, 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 pošli mě to, jak tam vypadá, já mám originální mikrofon, tu MH31, ten mic tady má na stopu, aby to trošku udělal s tím basem, ale tak jak se to každý dává, aby to trošku vypadalo a říkám, je to dobrý, mám to radost, je to vlastně 817, jak se tím červeným konektorem tam pokrývá, jo, asi vádem 40 roků stará, ale vypadá velice hezky, takže s rádiem a s baterkou jsou velice spokojený, jinak tady možná ještě dovolu to zapalovat, že to napojí, jo, abych to šetřil, ale ať to trošku vybíjám, ať to nešetří, to až tak moc, takže tak, když to bude na srdku, mít se druhá baterka, no to se před nás pojede jak alabaterka.